jsou tak nejlínější, to bych řekl, že možná Všetci, no. možná to bude trošku i já, no. No, někdy to aj na zápase tak vypadá, no, že jsme všetci lení. Po pár pivách, nebo před pivami, nebo... Takový Krišty, Krišty, ano. Ten je hodně vtipný, no. Jsi taky silný. Klasický Sagvan, to Fihlavský, no. Tak to bych řekl, že to bude určitě Závin. Závin, a Závin tam hodně, no. Selfie. To nás moc neletí. Ne, selfie ne. Tak do jí hlavě ještě nedošlo. To tady, no. Do jí hlavě ještě, na vysočí nedošlo. Jo, jako na ihrisku, alebo? Ne, největší sranista. Mně se líbí Dvořka, ten když něco řekne, tak je to většinou vtipný. Jo, ale pohotový, pohotový. No, ten to pálí vždycky od bochy, to má dobrý. Oh, tak to bychom řekli... Co jo, to nechci říkat, nechci říkat. Podle mě to bude teď konfouňa stejně, jak tady. Já jsem byl hned uholič, já už bych tam měl zajít, ale... Bohužel, potřeboval bych tam zajít, no, jako není to úplně ono, není to ono. Je to pěkná, vpředu party, vzadu business. No, to jsou na hlavu asi, Petr Tlustý. No, Tlustý, jsem si... No, asi já bych řekl. Ten se na to dává hodně pozor. Ne. Jo. Nejhůř? Jo, oh, tak to bych řekl takový, no, Krejdovi to moc nejde. Občas s tím má problémy a nevím, další. Krejdovi není, není to úplně optimální. Fuj, nás si dost přidává. Jo, jo. Když jsem řekl, že jsem nejlenější, je to blbý říct, že tak jo, Fulňas podle mě ten si přidává. Vůbec to netuším, nevím, těžko říct. Jsme se opozře, no, za nevím, tak stačí se na něj jenom podívat. Nevím. Johnny Bravo, ne? Podle mě dost Marsy teda, ten je takovej, no. Ten kope dost, no. A tuž Marsy, no. To nikdo nedělá, podle mě. Takovýhle věci neděláme, to jsme slušný. To by si nedovolí, ale tohle je to určitě trenérový. To je neslušné. To jsme se nedovolili.